strasznie. Kdyby to pustil, tak to zabrzdil, víš? No, to byl odbrzdit. To zabrzdil. Teď on letěl tamhle od té první zrule. Ten evidentně nebrzdil tenhle ten ale. Ten nebrzdil, ten se jmenem nebál. A skončil. To by hrabě. Uber. Tak. Potřebuju tohle. Uber k nám, ale. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Pamatujesz, że na pamięć.
Ten blinker.
tě auto vyráží do trať. Českého Radouň Motorsport, dneska jsem potkal jejich fanoušky a ty se na kluky hrozně těšili a fandili ze všech sil a je vidět, že se to na výsledku projevilo. Petr Michálek, Zdeněk Mariška, jeho Češi, kteří sem přijeli pro pátou příčku. No a zatímco posádka z páté příčky na Moví.